Davide, jak hodnotíte tuto sezónu? Ne, pane Filipe, hodnotím ji velmi skvěle, jak vy. Taky, až na Vencu Čatka. Až na Vencu Čatka. Který byl mimo sestavu. Venco, řekni mi něco o fotbale, jak hodnotíš tuto sezónu? Já bych byl velice kritický výkonům Davida Sense, vůbec se mi nelíbil, jak hrál a měl by se stydět a zamyslet se nad sebou. A co si myslíš o tom ty? Ty. Já si o tom myslím teda velký špatný, myslím si, že jako, že Filip by vůbec nesouhlasil s tím. Dělej, dál, dělej. Na. Dělej, říkej. A co, jsem velice respektivní. Kolik si dal gól v sezóně? Žádnej. Kolik pak David Srnec dal gól v sezóně? 10. Kolik dostal Venca Čladek v žlutej kare? 80. Kolik dostal David Srnec? 0. Kolik dal červených karet? 1. Kolik David Srnec? 100.